Stále ten samý sen. K Vánocům jsem dostala velkou kabelku. Ale pak se začala ta kabelka otvírat a z ní vyskákali podobní prodavači kabelek. A hnali se ke mně, volala jsem, nechte mě být, já už jednu kabelku mám. Pak bylo náhle ticho a já se probudila v Game Page. Záběry z filmu Final Fantasy. Esence života jste někteří z vás možná poznali. Jedná se o filmové zpracování legendární ságy a proto se na něj dnes podíváme trošku zblízka. Ale ještě předtím se podíváme na real-timeovou strategii Duna 2. Kdysi dávno vznikla vynikající strategie odehrávající se v reálném čase, která položila základy žánru tzv. Real-timeových strategií, kterým se také někdy říká Dune-like hry. Ano, tou legendární hrou byla Duna 2. Od té doby prošla ale řadou více či méně dobrých vylepšení, aby se nakonec vrátila v zatím posledním komerčním flashbacku s názvem Emperor Battle for Dune. Znovu se vydáte na pouštní planetu Duna, která je jako jediná nalezištěm vzácného koření, drogy, která umožňuje pilotům mezihvězdných lodí navigaci v kosmickém prostoru. O ložiska koření zápasí tři rody, čestní Atreidové, brutální Harkonnenové a tajemní Ordosové. Na počátku zvolíte jeden z rodů a bitva o ovládnutí Duny může začít. Oproti předchozím variantám osvědčeného herního principu nepřenáší Emperor nic nového. Vytěžíte koření, postavíte továrny a kasárny a v momentě, kdy budete mít dostatečně velkou armádu, pošlete všechno své vojsko proti nepřátelské základně. Host dnešního měsíce si sice sám sobě říká děda, ale jak sami uvidíte, do dědy má ještě hodně daleko. Kdo pak to asi bude? Chvilička napětí. A je tu Mercy, zpěvák skupiny Illegal Band. Děda Mládek Illegal Band, promiň, ahoj. Sedni si u nás. Tak copa jste to na mě připravili? Mám pocit, že je to nějaká střílečka. No to je tak to akorát něco Payne. Pro mě. Já tak. To zkusím, i když já v těch hrách zase nejsem tak zběhlej, což asi diváci uvidí sami. Spust ale to. Na mé přání střílení není jeď. Nikdy dost. Vybíjíš si energii při hraní počítačových her? Hraješ hry? No já ty počítačové hry moc nehraju, abych řekl pravdu, protože vím, že to bude znít blbě, ale opravdu na to nemám čas a navíc já na počítači sice dělám hodně, ale dělám jenom muziku, jo, a taky ten počítač tím pádem mám jako uspůsobený jenom na tu muziku, tím pádem jako ty hry nehraju. Já ti nechám chvilinku hrát, budu tě rozptylovat. Díky. Co se myslíš ty? To je nějakým... Šmoro, to je šílený. Musím vypadat pěkně teď, jak se u toho tady házím. Jak jsi na tom? Já se na tom... Žiješ? Vůbec, já vůbec, no já furt žiju, ale... Pojď ty... Furt žiju. Nevím, jak je to možný. Já už kulhám. ale přesto žiju. Počkej, pojď se pod... Koník. Aha, tady dolů. Pojď sem. To je si teď jsem zvědavý, co s tím kulháním provedu teda. Ale už ne. Co to je dobrá hra. Tak by to bylo i v životě, vy. Kdy člověk byl nesmrtelný. Nový film Final Fantasy je doslova studnicí pro extrémní citáty. Takže až někdy uslyšíte, že ve filmu hraje krásná a talentovaná virtuální herečka, nezapomínejte, že je to jenom hromada nul a jedniček. A nebo víte co? Raději na to zapomínejte. Bez jediného herce, bez jediné živé předlohy. Jenom v hlavách takřka 200 výtvarníků, animátorů a dalších tvůrců vznikl film, který je označován za průlom v moderní kinematografii. Esence života, jejíž předlohou byla legendární série počítačových her Final Fantasy, přináší původní příběh, ve kterém vystupují zcela nové postavy a který se odehrává v originálním prostředí. Na počátku druhé poloviny 21. století se na planetu Zemi dostávají miliony mimozemských bytostí, které svou agresivitou hrozí vytlačit lidstvo z jeho kolébky. Proti ním však stojí doktorka Akiros.
Co si o svých postavách myslí herci, kteří virtuálním hrdinům propůjčili svůj hlas? Hraji postavu doktorky Akiros. Ona je v první řadě vědec, ale také opravdový člověk. Země je napadena a ona se pokouší nalézt způsob, jak zachránit nejen Zemi, ale také veškeré člověčenství. Jsem ráda, že jsem dostala možnost takovou postavu hrát. Jmenuje se Sid a jako vědec je schopný vystopovat a izolovat jednotlivé esence života, které je kvůli úspěšné regeneraci třeba sloučit. Je fajn, že nemusím vypadat jako Grey. Tvůrci si Greye nakreslili, vygenerovali v počítači a rozanimovali. Udělali ho zkrátka perfektního a to já nejsem. Animace ve filmu jsou naprosto uchvatné a stejně tak i dosažená technická kvalita. Bohužel příběh, ačkoliv není špatný, postrádá tu správnou sílu a tak někteří diváci možná zůstanou jen při obdivování animací. Původně jsme zvažovali, že bychom do Game Page pozvali místo jednoho hosty dva. Tím druhým kandidátem byl pán Destrukce. Nakonec z toho ale sešlo. Jestli mi rozumíte, pán Destrukce není moje krevní skupina. Ačkoliv byl Diablo pán temnot a všeho zla v druhém díle zřejmě definitivně zničen, poslední ze tří květů zla znovu rozkvetl. A kde si daleko v severních zemích se připravuje zasadit rozhodující úder. Bál, poslední ze tří padlých andělů, se totiž uchýlil do zasněžených hor a něco tam hledá. A pokud něco hledá bad guy jeho kalibru, pak si zbytek světa může začít psát nekrolog. Samozřejmě až na vás, protože vy oprášíte starý meč, z magických svitků sfouknete prach, přiostříte hroty šípů a znovu vyrazíte vstříc temnotám. Na datadesk Diablo 2 se čekalo o poznání kratší dobu než na samotný druhý díl. Přesto se jedná o dílko neuspěchané, a to znamená o dílko, které je důstojným doplňkem předchozímu hráčsky úspěšnému titulu. Datadisk se jmenuje Lord of Destruction, což je titul vašeho současného úhlavního nepřítele Bála. Co přináší datadisk nového? Především jsou to dvě nové postavy, se kterými lze projít znovu kompletně celou hru. Tou první z nových postav je Assassin. Nemilosrdný zabiják, ovšem v obalu nádherné ženy, která disponuje širokou škálou zaručeně smrtících úderů. Druhým novým členem party je Druid, který dokáže využít ve svůj prospěch přírodních sil. Pokud vám žádná z nových postav nesedne, můžete samozřejmě pokračovat se svou starou postavou. Jindřich Rohlík, Sázava. Chcete-li získat některou z následujících cen, tedy originální počítačovou hru, hru na Gameboye, nebo konzoli Sony PlayStation s DualShockem, pak stačí, když odpovíte na jednoduchou otázku. Jako předloha k filmu a později i ke hře Duna posloužila kniha za A. Isaaca Asimova, za B. Franka Herberta a za C. Artura Clarka. Své odpovědi nám zasílejte na adresu Česká televize Kavčí hory Praha 4 140 70. Na obálku nezapomeňte napsat heslo Game Page. Tak, to je pro dnešek vše. Já doufám, že jste si s námi pořádně užili a příští týden se na vás těším. Ahoj! Bože, ono to snad vážně chce končit. Tak to tedy je.